Právě se nacházíme v Podhoráckém muzeu v Předkláštěří, kde je možné zhlédnout výstavu výtvarného umění žáků základní umělecké školy v Tišnově, letos na téma okouzlení přírodou. Již od 5. února je v Podhoráckém muzeu v Předkláštěří návštěvníkům představena výstava výtvarných děl nesoucí název Tajemný les. Všechna díla byla vytvořena žáky, kteří navštěvují obor výtvarného umění na základní umělecké škole v Tišnově. Tématem je výše zmíněná příroda. A tak tedy děti popustili svou úzdu fantazie a na papír nakreslili svou představu o životě v lese. Někteří se pustili do kresby zvířátek, od savců až po ptactvo. Velmi častým živočichem byla sova, jakožto symbol moudrosti. Někteří znázornili život v lese, kmeny a koruny stromů, co by příbytky lesních obyvatel. Jakou techniku děti použili? Děti pracovali s nejrůznějšími výtvarnými technikami, mohli si je vyzkoušet úplně klasické techniky, jako je malba nebo kresba, ale pracovali taky s keramikou, nebo pustili se dokonce i do grafických technik, třeba do barevného linoritu, anebo dalších způsobů. Takže tady široké spektrum těch výtvarných způsobů a technik. Ti zkušenější vyzkoušeli právě techniku keramické výroby a tak jsou k vidění různé druhy keramických hub či hradby. Obrázky nejrůznějších formátů byly vytvořeny v průběhu 2 let pod pedagogickým vedením Zuzany Randuchové. Nejen obrazy jsou různotvárné, ale i věk výtvarníků se liší. Těm nejmladším je 7 let, naopak těm už více zkušenějším je zhruba 16 či 17 let. V tomto věku žáci základní uměleckou školu zpravidla absolvují. Letos je to již po 12., co se výstava výtvarných děl v Podhoráckém muzeu pořádá. A co muzeum chystá dalšího? Rádi bychom diváky pozvali na výstavu, která má název Cesty do pravěku, aneb ve stopách Zdeňka Buriana, a je to výstava sdružení výtvarníků, kteří se inspirují dílem Zdeňka Buriana a vlastně vytváří umělecké rekonstrukce pravěkých živočichů, přírody i předků člověka. Takže to bude určitě zajímavá expozice. Budou tam malby i trojrozměrné modely, i exponáty ze sbírek muzea, jako jsou zkameněliny a různý archeologický materiál. Na chvíli se zatoulat do lesů a spatřit ta krásu přírody máte možnost už jen do 7. dubna, kdy bude tato výstava ukončena. Nezapomeňte si tedy do Podhoráckého muzea udělat cestu.